Dámy a pánové, fotbaloví fanatici a fanatičky, vítáme vás u Derby podcastu, ve kterém si užíváme rivalitu mezi Spartou a Slavií. Sice nás rozdělují dva břehy Vltavy a barvy našich klubů, ale spojuje nás vášeň pro fotbal. Já jsem Jenda a zdravím všechny Sparťany. A já jsem Franc a zdravím všechny sešívaný. A v Derby podcastu si budeme dneska povídat o hodnocení uplynulého kola. Hrálo se 5. kolo Fortuna ligy, ve kterém Teplice hostili Spartu, Slavie hostila Baník Ostrava. Dále si probereme evropské poháry, kdy Sparta hrála s Kodaní o ligu mistrů a Slavie hrála ve čtvrtek o Evropskou ligu na půdě Košic proti Dnipru a také se podíváme na to, jak příští zápas vidí Franc za Slávy proti Jablonci. Jablonec bude hrát doma, Slavie jede na výjezd a Sparta v neděli od 6 hodin přivítá Karvinou. A na závěr podcastu se podíváme na naši oblíbenou rubriku Kopyto kola. Tak Franci, já mám na tebe první otázku a ta je, jaká panuje spokojenost s výkonností a předvedenou hrou, anebo panuje spokojenost jenom s počtem bodů? Hele, tak v první řadě samozřejmě panuje spokojenost s počtem bodů, že jo? Protože nejdůležitější jsou body a na všechno ostatní se ví. A teďka ten zápas proti Baníku bych hodnotil jako asi ze dvou hledisek. Jedno je, že zase jsme byli poměrně nemohoucní v útoku, zase jsme zahodili jako několik docela tutových šancí, řekl bych, že minimálně 2 opravdu 100% gólovky, ne-li 3 tam ještě byly, ale zároveň jsme byli opravdu perfektní ve obraně. Baníku jsme nedovolili jedinou střelu na bránu, nabídli jsme jim jednu šanci naší velkou chybou Douděrou, myslím, že tak kolem 70. minuty v druhém poločase, ale když to vezmu celkově, tak já jsem jako určitě spokojený. Popravdě řečeno jsem čekal, že si Baník podáme jako víc, že jim nasázíme třeba 3-4 góly, protože mi přišlo, že mají strašně děravou obranu zatím a celkově, že ani ta organizace hry není dobrá, i když se jim v minulém kole podařilo poprvé vyhrát, tak přece jenom jako čekal jsem asi trošku víc. Na druhou stranu úžasná atmosféra, nádherný choreografie, jako ten fotbal jsme si vlastně docela užili, ale ty góly tomu trošku chyběly. No. A možná teda se zeptám já tebe? Můžeš, jsem připraven na tvou otázku, co se týká uplynulého kola ligového. Tak vy jste prožili celkově nádherný týden z našeho sešívaného pohledu. Na ty Teplice, já se tě jako schválně zeptám na jednu věc. Je jako jasný, že jste dostali na konci prvního poločasu červenou kartu, hráli jste v 10, ale přesto nečekal si od vás přece jenom trošku víc v té druhé půli. Vy jste neměli jedinou střelu, jako fakt jste vlastně, nechci říct, že úplně zalezli, ale prostě fakt jste nepředvedli vlastně vůbec nic, snažili jste se nějak ukopat to 1-0, málem se vám to povedlo, ale naštěstí nepovedlo, tak co myslíš, jako máš tam nějakou kritiku či vašemu výkonu? Tak já musím říct, že Sparta měla náročný týden po velký euforii z Jablonce, kde jsme vyhráli 5-1 a Brianovi Priskemu vyšla sestava, kdy víceméně nasadil střídající hráče, tak stejný plán měl i tentokrát v Teplicích. Jednalo se o druhý venkovní zápas v řadě a tentokrát mu ta sestava na hřišti soupeře v Teplicích nevyšla. Máš pravdu, druhý poločas od nás byl slabý, ale nečekal jsem to, že když budeme hrát v 10, tak že až tak zalezeme dolů, nebude střela, jak jsi zmiňoval. Naopak jsem čekal, že ty Teplice to budou muset otevřít a my si prostě počkáme na ty volné prostory, které tam budou vzadu vznikat. A musím říct, že ani jednou se to nestalo, aby jsme utíkali sami na brankáře. Takže ten týden byl opravdu těžký a v těch Teplicích, stejně jako ve vašem zápase, byla vysoká fanouškovská účast. V Teplicích bylo něco okolo 15 000, bylo lehce pod.
ale cílem Teplic bylo dostat na fotbal 15 000 fanoušků, což si myslím, že je úžasný číslo. Z Prahy mělo přicestovat okolo 3 000 fanoušků, takže pořád z Teplic dorazilo 12 000 a rozhodně to byl taky svátek fotbalu. Byla super atmosféra a jediný, co to kazilo, jak byl ten výsledek Sparty. Trošku netrefená sestava, jak jsem zmiňoval, hodně pomalej střed pole, kde nastoupil překvapivě, myslím si, že všichni Spartěni byli překvapeni, že nastoupil David Pavelka. A ani nevím po jaký době, ale rozhodně poprvé tuto sezónu po zranění a nebylo to vůbec dobrý z jeho pohledu. Takže bylo to znát už v prvním poločase, kdy jsme byli málo hladoví po gólu, rozhodnout zápas, kdy jsme ještě hráli v 11 a ta červená karta, musím říct, že byla spravedlivá, i když čím víc jsem viděl opakovaných záběrů, tak tím víc jsem viděl, že to nebylo až zas tak drastický. Nicméně jsem rád, že i proti Spartě dokáže rozhodčí odpískat faul, odpískat červenou kartu a já jsem se na to moc těšil, jak Sparta bude hrát v 10. Ale bohužel skončilo to 1-1, v 82. minutě jsme dostali góla z přední tyče a ten gól se opakoval naprosto přes kopírák ze zápasu s Kodaní, kdy jsme dostali na 3-3. První tyč nepohlídaná, kde to měl z mýho pohledu hlídat Honza Mejdr a takovýhle prostě vypnutí, nekoncentrovanost nás tenhle ten týden stálo opravdu hodně. Takže já jsem si všiml u vás krásného chorea, kdy fanoušci Baníku zazpomínali na srpen 21. srpen roku 1968 na okupaci a velice mě to překvapilo, protože sice v ostravští fanoušci jezdí ve velkém počtu, ale většinou jsou jenom slyšet, ale tentokrát byla vidět i myšlenka, tak by mě zajímalo, jak vy jste na to reagovali, jestli jste i třeba zatleskali takovýhlemu hezkému choreu na vašem stadionu. Hele, Baníkovci, myslím, že takhle, Baníkovci jsou hnedka po slávistech druhý nejlepší fanoušci v republice, to myslím, že je docela bez debat. Možná ty souhlasit nebudeš, Arudý, ale řekl bych, že to tak určitě je. Předvedli už mnohokrát zajímavý chorea a vím, že i třeba v kontextu toho, co měli teďka, tak vím, že jednou tam měli nějakou Miladu Horákovou. Tohle bylo jako fakt jako zajímavý, koukali jsme na to, upřímně řečeno, jako fanouškům hostujícího celku jsem asi ještě snad v životě netleskal a asi málo kdo tleskal. Tohle si takové, jakoby, dejme tomu postpotlesk zasloužilo. Na druhou stranu my jsme měli taky úžasný choreo, možná jakoby největší souvislou plachtu, co kdy vůbec v Česku může být viděná přes 2 celé tribuny. Takže celkově si myslím, že co do fandění, tak to byl úplně jako úžasný zápas, skvělá atmosféra a k tomu jako vždycky jsou potřeba oba ty fanouškovský tábory. Jo, když pak přijedou, já nevím, 15 lidí z Olomouce, tak prostě jsme na to sami, což samozřejmě my zvládneme udělat skvělou atmosféru, ale aby se to ještě trošku vyhrotilo, tak je prostě potřeba, aby i ty hosti přijeli v co největším počtu a o něco se pokusili, no. Děkuju za odpověď. Já bych se vrátil teďka z Ochozu zpátky na hřiště a Slavia poprvé nastoupila s novými útočníky a už minule jsme se bavili, jestli už je správný čas postavit třeba Mojmíra Chytila od začátku, nebo zdali tam naskočí posila z Baníku Ostrava Tyžany a tentokrát naskočili oba poprvé od začátku. A tak bych se rád zeptal, proč právě dostali šanci v tomhletom utkání a jaká je forma vašeho útoku, protože z mýho pohledu vaši útočníci se poměrně dost trápí a není tam moc myšlenky, moc hladu potom střelit gól, takže váš útok mi vyloženě dělá radost, protože tam už za chvilku možná přijde šance i pro Standu Tecla. Máš taky takový pocit z nových útočníků nebo z těch útočníků, který teďka dostávali šanci, že jsou trošku z formy?
Hele, abych se přiznal, tak hlavně doufám, že šance pro Standu Tecla nepřijde. Já úplně jakoby nepatřím do jeho fanklubu. Myslím si, že jako nasazení a všechno má skvělý, ale podle mě prostě nemá dostatečnou kvalitu na to, aby mohl za Slávii hrát v tuhletu dobu. Takže doufám, že Standu už v sestavě neuvidím. A co se týče formy našich útočníků, tak asi bych souhlasil, že nikdo není v nějaký jako úžasný formě, možná asi v nejlepší formě je Mick van Buren, který jako dává góly, nebo dal zatím 2. Ale takhle, důvod, proč nastoupil Mojmír Chytil s Tyžanem, tak je, řekl bych, hlavně v tom, že ve čtvrtek jsme hráli v Košicích proti Dnipru, kde vlastně nastupoval Juračka s Burákem, takže potřebovali jsme i tyhle ty hráče trošku nechat jako vydechnout, pošetřit je, zároveň zase ve čtvrtek nás čeká, že další pohárový kolo, takže dalo se podle mě do velké míry očekávat, že vlastně právě tyhle ty 2 útočníci nastoupí. A co se týče jejich formy, hele, Mojma Chytil podle mě hrál jako vlastně velice dobře. On ukazuje přesně to, co na něm chválil Trpišák, než jsme ho vůbec přivedli. To znamená fakt jako perfektní hra zády bráně. On si umí fakt skvěle podržet míč, umí si ho nechat tak jakoby, že se umí tak jako hezky pustit, naváže si obránce na záda a prostě skvěle si ho podrží, otočí se a je schopný něco vytvořit. Takhle vlastně přesně vzniknul ten náš jediný vítězný gól, který potom dal Tyžany. A co se týče Tyžanyho, on je takovej jako místama, jak bych jako rasty. Prostě občas zkazí docela jednoduchý balón, ale zároveň tam za ten zápas měl prostě docela hodně situací, kdy jako na to, jaký je to vlastně kolohná, tak perfektně jako udržel balón, dlouhej nákop, stáhnul si to na zem, rozdal to do strany a navíc skoroval samozřejmě, dal vítězný gól. Líbilo se mi, že neslavil proti Baníku, že ukázal respekt baníkovcům. Já jsem docela rád, když tohleto hráči dělají. Řekl bych, že Jarda Zelený byl jediný možná v historii, nebo minimálně za posledních 20 let v derby, kdo tohleto udělal, že neslavil góla. Takže celkově jako myslím si, že bychom měli mít lepší formu v útoku, protože jako naše míra proměňování šancí je poměrně jako nízká a mohli bychom hrát víc v klidu, třeba dřív prostřídat a mít jako vyšší skóre. Na druhou stranu letos oproti loňsku je ta naše hra podpořená zatím opravdu jako pevnou obranou. Takže mě to nějak jako nestresuje, já jsem rád, že prostě jsme schopní ty hráče protočit a navíc prostě oba ty noví útočníci si musí zvykat ještě. Musí si to místo vybojovat, musí podle mě nabrat fyzičku, protože prostě to, co po nich náš trenér chce, je hodně náročný napadání, na což ani jeden jako fakt nebyl zvyklý z těch svých klubů a celkově jakoby ta příprava bude u nás náročnější. Takže já jsem jako docela v klidu a 5 zápasů, 5 výher, takže jsem poměrně spokojený. A dovolím si ještě otázku na tebe směrem k těm Teplicím. Ty jsi sám jako zmiňoval nasazení Pavelky. Přemýšlím jako postavil ty bys to třeba jinak, protože mně přišlo, že prostě zrovna záloha jako Lači, Pavelka, že jsou ani jeden není extra tvořivý, i když třeba Lači vlastně, jestli si nepletu, tak nahrál na gól a teďka vlastně poslední zápasy je docela produktivní, ale pořád ho nepočítám mezi takový ty vyloženě jako kreativní hráče a přijdou mi s Pavelkou jako dost podobný, jo, takže přemýšlím, jestli z těch tvořivých tam máte asi v podstatě už jedně jako Kairinena, ale pověz mi, jak ty bys to třeba postavil jinak, bez teda samozřejmě vědomí toho, jak to dopadlo, jo? Jestli prostě bys tam ty udělal nějaký změny. Děkuji za otázku. Co se týká Davida Pavelky, tak já si myslím, že on nějak fungoval v tréninku a Brian Prisky ho chtěl vidět v zápase, jaká je ta jeho zápasová forma a ta se ukázala, že je velice slabá. Takže to asi nemohl tušit nikdo, že prostě ten přechod do útoční fáze bude tak pomalej. A co se týká Kazima Lačiho, tak za mě je to absolutně perfektní hráč právě na střed hřiště, jak do útoku, tak do obrany. Ne náhodou je teďka králem asistencí, že máme odehraný 5. kolo a on má 5 asistencí,
takže na to, že není útočně laděným středním záložníkem, naopak spíš defenzivním, tak ty čísla má absolutně fantastický a on je tím motorem celé té naší hry, což já jsem viděl v těch Teplicích, kdy v podstatě ty hráči jakoby čekali na to, až ten Lači ten motor zapne, jemu se to podařilo někdy v 15. minutě a od té 15. do toho vyloučení si myslím, že předváděná hra Sparty byla asi tou nejlepší v celém zápase. Takže já bych na tom středu v těch Teplicích třeba rád viděl Karabce. Karabec ani nedostřídal, myslím, že nebyl ani na střídačce. Snažil jsem se zjistit, co se stalo, že Karabec nebyl nominován na tento zápas. Nepodařilo se mi to zjistit, takže věřím, že se to v následujících dnech zase dozvíme, ale už se to stalo po několikátý, že bez udání důvodu, nebo aby se o tom nějak více mluvilo a zjistilo se to, proč nějaký hráč ze Sparty nehraje, tak prostě nehraje a může to být prostě rozhodnutí Briana Priského, stejně tak jako on nenominoval třeba Krištofa Daňka, tak si prostě myslím, že ten Adam Karabec to má teďka do toho základu poměrně dost daleko a když ho předskočí ještě Pavelka, tak si nemyslím, že úplně dobrá pozice Adama Karabce v současné Spartě a trošku mě to mrzí, protože když se podívám u vás na Juráska, myslím si, že oni můžou být stejně starý, tak Jurásek dostal o trochu víc důvěry a každým zápasem to splácí, jde nahoru s jeho formou a u nás na stejné pozici stejně stará hvězda v podstatě není ani na soupisce. Takže tohle to mi teďka trošku mrzí a věřím teda, že David Pavelka odehrál naposledy zápas v rudém drezu od začátku v základní sestavě. Já si myslím, že on do kabiny ještě tuhletu sezónu má co dát, má předat nějaký informace, zkušenosti mladším hráčům nebo nově příchozím, ale Spartani se shodnou na tom, že to nebylo dobrý. Na druhou stranu víme, že je to neprohra, je to bod zvenku a nemá cenu propadat panice. Prostě jedeme, ta organizace hry je dobrá, nedostáváme góly a vepředu oproti vám si myslím, že ty útočníci mají prostě chuť, mají pohyb, mají už zažitý nějaký situace, které jim v tom zápase vychází. Mně právě přijde, že u vás ty útočníci, jak kdyby jakoby se viděli poprvé v tom rozestavení, jak zmiňoval si Mojmíra Chytila, tak jo, on si ten balón jakoby pokryje, ale kolik těch balónů vy jste nakopávali. To z mýho pohledu bylo jenom nakopávaná na dlouhý balóny a strašně moc těch balónů vám prostě uteklo. Darovali jste to Baníku a i z toho důvodu si myslím, že Baník přežil prvních 44 minut, protože pak v té 45. minutě tam prostě přišla obrovská šance a neproměnil ji, myslím, Mojmír Chytil. Takže jenom za mě si myslím, že ty útočníci by u vás měli jako rozhodně přidat, protože není moc týmů v lize, který by měli tak skvělou podporu defenzivy, zálohy, aby dávali góly. Jo. Já jsem, to je takhle můj pohled na tu situaci ve Spartě ve středu pole a u vás naskočil do prvního zápasu po zranění Jan Bořil. Myslíš si, že má smysl ještě stavět Bořila v jeho věku? Není tam někdo jiný, třeba mladší, s kým máte lepší plány, nebo je to odplata za to, že se vrátil zpátky a myslím si, že mu zápas docela vyšel na to, že mu je 36 let. Co si myslíš o tom? Hele, kdybych ho neviděl včera, tak jako bych nad tím jeho nasazením trošku pochyboval. Vím, že prostě já jsem jako trošku různě na sítích prudil, že potřebujeme prostě levýho beka za Davida Juráska, kterýho jsme prodali do Benfiky a několik lidí mi říkalo, tyjo, teď máme Bořila. Říkal, no počkej, ale tak Béřa nehrál 2 roky, je mu právě asi 630, že jo, tak to už asi s ním nemůžeme moc počítat. Ale včera vypadal, jako kdyby za sebou neměl vůbec žádnou pauzu. Byl to prostě ten klasický jako Honza Bořil, který to fakt bořil. Bořila pod ním tráva. Technicky byl výborný, nasazením skvělej, strhával ten tým. Muselo to pro něj být vlastně fakt jako těžký, emotivní. Sám přiznal, že byl hodně jako nervózní z toho zápasu a i třeba dojatý, když se vyvolávalo jeho jméno.
Měl tam perfektní střelu, jednu, kterou mu vytáhl golman Baníku, velice hezkou, a celkově předved jako opravdu 100% výkon a vlastně i třeba lidi jako po zápase v rámci naší Slávy a Fans TV se shodovali, že byl jeden z nejlepších, ne nejlepší hráč zápasu. Takže já musím říct, že jsem byl z jeho výkonu fakt jako překvapený, moc se mi líbil a vlastně jestli by on byl schopný si udržet takovouhle výkonnost, tak si myslím, že to je v podstatě jako nová posila pro nás. Je to hráč, který mimochodem vlastně 2 roky nám chyběl a ty 2 roky my jsme 2krát si nechali fakt jako utíct ten titul mezi prsty. A dneska nebo včera, když jsem ho viděl, tak jsem si říkal, tady toho bouráka, kdyby jsme měli, tak by to možná dopadlo jinak, protože fakt je to prostě ten hráč, který dokáže ten tým strhnout, je to prostě lídr. Věřím, že ho jako všichni ostatní v lize nesnášej a obzvlášť vy, zejména za to, jak vám krásně jednou sundal Vencu Kadlece. A Člověče, zrovna Bořil je takovej, že ten asi úplně tak jako nevadí. Jo, jsou tam jiní experti, který prostě nám vadí víc, ale je to možný tím, že jenom za ty 2 roky už jsme zapomněli prostě na Bořila a bude nás zajímat, jestli on je schopný tyhle ty výkony jako opakovat pravidelně, protože samozřejmě každý, kdo se vrátí po tom zranění, tak je přemotivovaný, běží tam, kam pak když má nějakou svoje místo v sestavě jistý, tak třeba nejde. Takže si myslím, že u něj to bude hrát velkou roli, to jestli on bude takhle namotivovaný i do dalších zápasů. Hele, myslím, že poslední ligový kolo asi můžeme pomalu opustit, nebo máš tam ještě něco, na co by ses mě chtěl zeptat? Jo, mám tam jednu věc, protože ty si taky se zeptal na ten střed pole u Sparty a já jsem teda viděl taky poměrně velký nedostatky na středu pole a mně teda přišlo, že Žalgiris bez Oskara je poloviční. Byla to jenom zkreslený pohled v televizi nebo i na stadionu byla vidět to, jak Žalgiris tento zápas úplně nezářil? Hele, řekl bych, že určitě je na tom něco pravdy. Že taky přesně jsme se o tom vlastně bavili už na stadionu, že ten Osky dělá strašně moc v té záloze, má výborný pohyb, je vlastně neustále v nabídce, jo, což je strašně důležitý. A pro toho Zafiho je to dost podstatný, že si to vlastně má s kým dát v tom středu a můžou prostě společně ten balon nějak vyvést, dokážou se dobře zajišťovat a celkově jako Oskar je jako pro nás, troufnu si říct, jeden úplně z nejklíčovějších hráčů, možná je trošku přehlížený, protože on je takový stydlín, bych řekl, takový jako hodně introvert, ale za prvý technicky si myslím, že je to možná nejlepší hráč v lize a za druhý má obrovský fyzický fond, jako dokáže, stejně třeba jako Žalgiris teda, ale dokáže opravdu jako celý zápas tam lítat jak blázen. A i prostě pohybově, jako nějakým přemýšlením je jako vynikající. No. Ty jsi něco říkal? A víš, proč nehrál ten zápas? Říkal trenér, že nebo kvůli zranění nějakému, ale jako nějak se to víc nekomentovalo, takže všichni doufáme, že to bylo jenom nějaký lehoučký zranění nebo prostě nějaká únavovka a že bude jako co nejdřív ready. No. Doufám v to. A jinak ono ještě právě jde o to, že prostě na jeho místě vlastně hrál Kuba Hromada a ten, jako já ho mám rád, ale je zoufale nekreativní. On je prostě hráč, který tak jako recykluje držení míče, recykluje balón, sebere ho, dá ho nakrátko, většinou dozadu, dopředu fakt nic nevymyslí a ani podle mě jakoby nečte dobře hru, co se týče jako útočení, nečte dobře hru dopředu, nezapojuje se, nevytvoří nějaký přečíslení, prostě je to spíš hráč, když budeš hrát na 3 záložníky a budeš tam mít 2 kreativnější, tak jakoby on bys třeba seděl pod nima, ale myslím si, že do té 2 záložníkové zálohy se nehodí, podle mě. Tak jo, krásně jsme si prošli uplynulý ligový kolo s fantastickou fanouškovskou podporou a teďka se přesuneme do hodnocení evropských zápasů.
kdy Sparta doma přivítala Kodaň a Slavie vyrazila do Košic. Tak se chci zeptat, jak to na tebe působilo, jak na tebe působil stadion Košic jako velkýho kritika nedostavěných stadionů a berete postup? Hele, postup samozřejmě berem, jako o to nám šlo, postup byl základ, sice teda mám zkažený tiket, docela velký, kde jediný zápas, co nevyšel, byla ta Slavie s Dniprem v Košicích, ale OK, postup je to hlavní. Co se týče toho stadionu, tak myslím si, že to bude moc hezký stadion, docela mě mrzí, že jsem tam nemohl jet, ale měl jsem prostě něco na práci, takže to zkrátka nešlo. Tam ještě prostě musí jakoby osadit 2 tribuny, jestli se nemýlim, jako sedačkama a tak, ale bude to mít kapacitu asi 12 000 a vlastně jako fakt pěkný stadionek a doufám, že v České lize obdobnej je třeba Hradec a doufám, že ještě pár takovýchhle stadionků jako bude. No. Jinak k tomu samotnému zápasu upřímně se mi to moc nelíbilo. Nebyl jsem s tím moc spokojený. Mě tam vlastně, což mě u Slávie vždycky překvapí, nebo ne vždycky, když se to jednou za čas stane. Prostě chyběl mi tam drive, chybělo mi tam nasazení, chyběla mi tam taková ta touha prostě ten zápas jako zlomit a vyhrát. Určitě to bylo strašně daný tím, že prostě tím vědomím toho výsledku z toho prvního kola. Ono prostě, když jako máš z prvního kola 3-0 a je to 71-1, tak jako kam by ses extra honil za tím dalším gólem, jako když víš, že ti stačí nedostat 3, že jo, tak jako si myslím, že i je rozumný spíš tak jako držet, ale zároveň z mýho pohledu tam trošku to jakoby nasazení nebo ta vůle, ta touha chyběla a myslím si, že to nikdy není dobře. Že jakmile tomu chybí to hlavní koření, tak prostě může se ti to nějak propsat třeba do dalšího zápasu, jako prostě já chci vždycky vidět jakoby maximální výkon a maximální touhu po výhře a snahu prostě nasázet co nejvíc gólů. To tam proti tomu Dnipru úplně nebylo. Na druhou stranu postup jsme si pohlídali jako úplně bezpečně, ale myslím si, že jsme prostě měli využít toho, že Dnipro je na tom fyzicky mnohem hůř, což se ukázalo v tom prvním kole. A prostě ke konci těch posledních 20 minut jako je zatlačit a nasadit, protože oni moc jako nehrozili. No, měli asi 2 ještě docela veliké šance, ale myslím si, že jsme mohli jako víc zaútočit. No. Každopádně, když se dostanu k té Kodani, musím říct, že vlastně první zápas jako Kodaň vás docela výrazně přehrávala a měli jste štěstí, že jste si odvezli ten bod. Na druhou stranu, jako jde mi to blbě přes pusu, ale v tom zápase u vás na Letný jste naopak vy byli jako docela výrazně lepší. I statisticky celkově nepřijde ti, že vám jako ten postup fakt proklouznul mezi prsty a že jste si to trošku jako sami posrali? Máš pravdu, asi bych začal tím, že ten zápas byl jeden z nejhezčích zápasů, který se za dlouhou dobu jako hrál na území Prahy. Bylo to za přispění samozřejmě i kvalitního týmu Kodaně a taky včasný branky, která si myslím, že byla šokem naprosto pro všechny, jak u televize, tak i na stadionu. Naštěstí my v Kotli jsme byli přikrytý velkou plachtou, která oběhla internety, a takže jsme tu katastrofu a ten šok neviděli, ale nicméně Spartě to pomohlo. V podstatě kluci si řekli, že teďka musí přidat a od toho momentu začali přidávat, začalo se dařit. Myslím si, že tam nebylo žádného slabšího místa, byla vidět ohromná týmovost, fanoušci fungovali absolutně fantasticky a už ten první poločas, že jsme prohrávali 1-0, tak jsem si říkal, že tam už jsme mohli dorovnat. Takže to byl takový první moment, kdy to začalo proklouzávat, že poločas nebyl alespoň remíza. No a jak běžel čas ke konci zápasu, tak začínala být trošku nervozita, nicméně fanoušci fakt jeli na víc jak 100% a hnali tu Spartu prostě při každém útoku. Ty čísla střel, přihrávek, procento prostě bylo jednoznačně pro Spartu a to ještě nebyl konec zápasu.
kdy čaroval prostě dánský brankář nebo polský brankář za dánský tým, který měl večer. Byl to Fantom a musím říct, že díky němu ta Kodaň vůbec šla do prodloužení, který otevřel krásným gólem Kazimlači. To mě velice překvapilo, že defenzivní záložník, jak zmiňujeme i v tomhle podcastu, si to vzal z hranice vápna a takhle perfektní střelou dal na 2-1. Pak pravděpodobně jako zasloužený gól Kodaně na 2-2, kdy ještě Spartani neustále tlačili a Ola Tunji dal na 3-2. Já jsem na tom stadionu prostě cítil, že tím to končí. A chybu Honzu Mejdra na té přední tyči už jsem zmiňoval, takže velká smůla nechat si dát dvakrát takhle gól. Co se týká pak těch penalt, tak tam je to zklamání, ale to jako žádný tým asi nespolíhá na penalty. Brian Priske prostě říkal před zápasem, že ty penalty mužstvo trénuje, že hráči vidí, kam to kopat, když na ně dojde. A můj tiket na rozdíl od tvýho vyšel. Já jsem tam měl od zápasu v Jablonci už danou remízu. Dával jsem na to posledních 185 korun, který jsem tam měl. A ty vyšly, nicméně byla to prostě slabá náplast potom, kdy Kodaň byla 100% na ty penalty a z mýho pohledu všichni hráči, co je kopali za Kodaň, tak je umístili velice dobře. Mohlo se zdát, že možná Sparta je to facka pro Spartu, nebo že hlavy dolů, teďka všechno končí. Nicméně hnedka, jak jsme se probudili ve středu, tak běžely z kabiny velice dobrý zprávy o tom, že prostě hráči jsou hodně namotivovaní v Evropě pokračovat a myslím si, že oproti vám máme těžší los letos, o dost. A myslím si, že to ještě bude těžký proti Dynamu Záhřeb, který naštěstí dneska prodali klíčový hráče. A když jsem koukal na sestřihy zápasu proti AIK, tak Dynamo Záhřeb vedlo 2-0 v 90. minutě a nebylo o čem, že postupují dál a oni v 90 plus 2 plus 90 plus 6 dostali prostě 2 góly. Dneska byl vyhozený trenér, byl prodaný Levakovič, brankář, který je, myslím, že chorvatskou jedničkou v tom zápase. Na mistrovství světa, no. Jo, výborný hráč. A pak prodali ještě jednoho hráče ze středu pole. Takže myslím si, že to nám trošku teďka nahrává do plánu, jak pokračovat v Evropě, že to Dynamo prostě bude s novým trenérem, sice nový Koště dobře mete, ale v tenhle ten zápas si myslím, že ten Priske a jeho trenérský štáb si to pohlídá a ať jakoby před tímhle zápasem nikdo nechtěl hrát s Dynamem Záhřeb, tak si myslím, že teďka ty šance jsou minimálně 50/50. Řekl bych, že pro Spartu možná 52/48, protože zase začínáme venku a viděl si sám, jak doma jsme byli silní proti té Kodani, která se tam klepala nějakých 70 minut. No, hele, trošku jsme útek jako z lopaty, že už si přišel k tomu Dynamu a ještě se vrátím k té Kodani. A ty jsi jakoby říkal, že Priske říkal, že se na ty penalty úplně běžně chystáte. Já se teďka úplně nevybavuju přesně, jak to on komentoval. A on říkal jako podle mě teda, že se nějak jako speciálně nepřipravujete a že prostě jako penalty trénujete. No, a pak vlastně, že ho všichni viděli na Twitteru nebo kde možně, jak vlastně Kodaň měla, nebo ten jejich golman měl perfektně vlastně připravený rozbory všech vašich nebo potenciálních jako střelců pro ty penalty. Určitě to jako využil. Dost možná tím i jako mohl trošku ovlivnit ty vaše střelce, protože Krejčí, bylo to vidět teda i vlastně právě z toho taháku, co ten golman měl, že všechno dává, jako většinou dává doleva dolů, a teď vlastně to dával tak jakoby doprostřed nahoru až doprava nahoru. Tak jako nemyslíš si, že jste to možná trošku podcenili, nebo to bereš jenom jako prostě čistou smůlu a prostě prohranou loterii?
Nepodcenili a viděl jsem ten předzápasový rozhovor s trenérem, kde říkal přesně, zmiňoval ty tvoje slova, jako ne, že by na celý trénink trénoval jenom penalty, protože na tu Kodaň se musíš prostě připravit ve více aspektech, nicméně ty penalty si myslím, že se v každém týmu trénují pravidelně a velkým problémem bylo pro ten tým, který věděl, že kapitán prostě Láďa Krejčí neproměnil skoro možná první penaltu za Spartu a on tímhletím směrem, co kopal tentokrát, tak z 9 pokusů to tam dával pouze jednou. Takže ale nemyslím si, že ten tahák toho golmana by byl problém, protože Láďa ho prostě poslal na druhou stranu. On v podstatě to vyhrál, jenom trefil to břevno. Jo. Takže ten pohyb nebyl odhadnutý. A co se týká toho taháku, tak ono jednou ti to pomůže a jednou tě to pošle na druhou stranu. Takže spíš je to taková psychologická hra před těma penaltama, že do hlav těch hráčů se může dostat hele, on ví, kam my to kopem. Trošku nervozitka, ale myslím si, že ten tým v těch penaltách jako ne šokovalo, ale porazilo víceméně to, že kapitán nedal a byla velice špatně kopnutá podle mě penalta, ta poslední od toho Sérensena, což bych nečekal, že ze 4 penalt budou kopat jako 2 stopeři, nebo nebejvá to standardem ve fotbale, že by si to brali stopeři právě. Takže myslím si, že máme za sebou nádherný utkání a nemáme hlavu v dlaních, protože jsme předvedli fakt, že máme navíc a myslím si, že i v té Evropě bychom možná předvedli lepší fotbal, než předvede Kodaň. Takže teďka Kodaň jede do Rakova, začíná venku a myslím si, že ona doma si to pohlídá, to jsme viděli, jak byli silný, takže já si myslím, že Kodaň uvidíme v Lize mistrů. No, uvidíme, jak on ten Rakův, já se pamatuju z loňska, když s nima Slavie hrála předkolo a musím říct, že to je jako hodně otravný tým, teda s nima se hraje fakt hnusně. To jsou prostě strašně organizovaný, dobře bráněj, ale to asi jako těm asi tady žádný extra velký prostor dávat nemusíme. Já ještě jako si dovolím jednu krátkou otázečku směrem k tomu vašemu utkání s tou Kodaní, než nechám taky tebe položit nějakou otázku. A vlastně vrátím se k tomu 3. gólu, který jste dostali. Já musím říct, že já jsem zrovna ten zápas sledoval u kamaráda v Molochovu, to znamená a první vchod vlastně u stadionu, takže já jsem byl fakt jako 20 metrů od letenského stadionu a potom, co jste dali Olatunžem na 3-2, tak jsem to vypnul, protože jsem si říkal, ježiš, já se na to nemůžu dívat, tyjo, teďka tady zase budou všichni slavit, ty vole, týden to tady budu od všech poslouchat. Vypínám to, kašlu na to. No a pak za chvilku jenom slyším prostě přes balkon, že jo, tu tižší oslavu Kodaně, takže to mě strašně jako potěšilo, že srovnali. A pak jsem samozřejmě se na to díval. Musím říct, že z mého pohledu jako jste to odbránili úplně tragicky. Tu standardku to bylo školácký a oni všichni jako hanili Olatunžiho. Podle mě on tam jako dostal takovou clonu a ani si nemyslím, že prostě hrotový útočník má povinnost jakoby bránit vlastně pravej kraj malýho vápna. Jo. Podle mě a nevím, co na to řekneš ty, podle mě tam chyběl ten Mejder prostě. Podle mě tam má být pravej back nebo někdo takovej, jako jo. Dost mě překvapilo, že jste dostali takhle jako slaboučkej gól, protože ten byl fakt zadarmo. Jo, ale úplně gól přes kopírák v Teplicích. Pravá strana je Honzy Mejdra a prostě on zareagoval z mýho pohledu pozdě. Nevím, jak to tam mají rozdělený na to osobní bránění, nicméně on tam, i kdyby tam jakoby to nebyla jeho role, tak on to hřiště musí z této strany trošku zavírat. Takže jo, takže 3. gól byl fakt nešťastný. Ten druhý ještě si myslím, jako že byl spravedlivý, běžel to dál, kdyby to skončilo 2-2 bez problémů, ale ten 3. gól nás hodně nahlodal, no. Ten byl nepříjemný a pak to dopadlo na ty penalty špatně. Vy jste teda porazili ukrajinského soupeře, postupujete do dalšího kola, už jste jenom jeden krůček od startování v Evropské lize, ale čeká na vás další ukrajinský tým Zorya Luhansk. Tak se tě chci zeptat, jestli očekáváš podobný styl fotbalu, podobný styl soupeře, nebo Luhansk je něco jiného než Dnipr? Hele, zatím se mě nějak extra neskautoval. Realita je, že zatím se jim v lize moc nedaří. Myslím si, že mají 1 výhru ze 4 kol zatím. Loni vlastně byli pod tím Dniprem, skončili, jestli se nepletu teda, doufám, že ne, skončili měli horší umístění než Dnipro a
vlastně, co jsem včera poslouchal tiskovku našeho trenéra Trpišovského, tak ten říkal, že vlastně z toho, co zatím viděli a napozorovali, že to očekávají jako hodně podobný. Jo, takže jako hodně podobný tým. Já si myslím, že je potřeba tady říct a ten pocit jsem získal na základě toho, když jsme šli doma proti Dnipru do 10 a vlastně to nebylo vůbec znát a v podstatě jsme furt stupňovali ten výkon, ten tlak a byli jsme prostě jednoznačně lepší, tak chci říct, že prostě ty ukrajinský týmy mají strašně těžké podmínky teďka, jo? Jako za prvý ti prostě bombardujou půlku země, může se to týkat tvojí rodiny, kamarádů, kohokoliv, město, ve kterém máš hrát, tak prostě na něj lítají jako rakety, trénuješ někde úplně jinde a ještě jezdíš zápasy hrát jako o 300 kiláků jinam. A myslím si, že to má samozřejmě vliv na psychiku, určitě, ale to může být vliv i třeba pozitivní. Jo? Některý hráč se kousne na sere a prostě bude hrát o to líp, ale hlavně na tu fyzičku. Jo? To bylo vidět na tom Dnipru, že prostě odešli a trošku to samý očekávám od toho Luhansku, že prostě my budeme fyzicky jakoby nabušenější a je to jakoby pro nás taková, jakoby, nechci říct nefér výhoda, protože my s tím jako nemáme nic společného, my za to jako nemůžeme, ale je to určitě výhoda, hmatatelná výhoda a myslím si, že by od nás byl jako docela velký fail, kdyby se nám to nepodařilo využít. Takže já čekám něco podobného, doufám, že nám nikoho nevyloučej a doufám, že už prostě v tom domácím zápase, který hrajeme teďka ve čtvrtek, takže prostě předvedeme jako opravdu jakoby plnej 100% výkon a přesně, že jako využijeme toho, že jsme prostě fyzicky nabušenější, silnější, že jsme líp natrénovaný, že jsme sehranější, že máme prostě mnohem lepší podmínky k tomu fotbalu a že je přejedem a že si vytvoříme už teď jako dostatečně dobrou pozici do odvety. A ještě bych se tě rád zeptal, co trávník? Myslíš si, že je dobrý na něm odehrát v krátké době druhý zápas doma? Nebo jak vypadal po zápase s Ostravou? V televizi jsem neviděl žádný drny, žádný trhání, jenom bylo vidět takový jako drobný spáry, přes který ten balon poskakuje. Tak myslíš, že ten trávník vydrží do konce sezóny už, nebo ještě není vyhráno? Hele, trávník super. Podle mě jako na první pohled mnohem lepší než ten minulej trávník, za který jsme ho vyměnili. Vím, že tam různý kluci na tribunách, jako, ale který nikdy nehráli fotbal, jo? Tak říkali, jako, že ty vole, teď on je nějaký vyšisovaný a tohle, ale jako pro člověka, který občas po těch trávníkách se proběh, tak jako na první pohled vypadal dobře. Přesně jak říkáš, vůbec se jako netrhal, držel dobře. Myslím si, že tam bylo vidět, že byl čerstvě položený, takže takový ty jakoby proleže, nebo já nevím, jak to přesně nazvat, jako taková ta vyšisovanost a tak. Zároveň samozřejmě pořád je extrémní vedro. Zrovna teďka prostě ty dny po tom, co ten trávník byl položen, tak jsou prostě furt jako 30, což nikdy není dobrý, nebo pro většinu rostlin asi není úplně dobrý, jako tenhle ten heat. A zároveň vlastně v krátké době ten trávník zažije 2 zápasy. Na druhou stranu po včerejšku vypadal úplně 100%. Fakt jakoby tam nebyl tam jediný drn, nebyla tam jediná děura, takže si myslím, že se drží perfektně. A vůbec se jako nebojím toho, že by teďka ve čtvrtek vypadal nějak jinak. Bylo to drahý. Myslím si, že Jarda Tvrdík psal, že to stálo 15 mega, což jako to je dost, jo. Za to už koupíš jako hráče z České ligy, jo, nebo nás většinou natáhnou jako o víc, ale prostě ta cena je docela vysoká, ale je to zase z Německa s nějakou zárukou, že opravdu to jakoby má držet a má to být v topu. Je to prej úplně nejtopovější trávník, jako co lze koupit, takže já věřím, že to prostě bude dobrý a doufám hlavně doufám, že prostě do příštích let jako půjdeme rovnou touhletou cestou, jo, protože prostě to, co jsme měli za ten trávník doteď, fakt bych neviděl nějaký koncerty Marka Ztracenýho, nebo jak se jmenuje ten muzikant. To je prostě normální, že tam občas odehraje koncert a že se vymění trávník, ale jako nesmíš to podceňovat, musíš jít do topu, že možná nepostoupíš do poháru, ale jestli si tam za Fairies přetrhá vazy v koleni,
ty vole, tak to prostě, to bych se jako zastřelil potom asi, kdybych cítil za to vinu. Takže doufám, že jsme se poučili a že ten trávník, který bejval vždycky naší chloubou a poslední 2 roky nebyl, takže jí zase bude. A že prostě bude tak kvalitní, aby nám umožňoval naší hru. Jo. Tam je, myslím, že nějaká špatná zemina u vás, protože tam jsou, nebo byly problémy s tréninkovým hřištěm. Já si pamatuju, když Trpišák přišel do Slávie, tak ty první sezóny si stěžoval prostě na to, jaký je nepoměr mezi hlavním stadionem a tréninkovým hřištěm. Nevíš, jestli na tom tréninkovém hřišti to bylo vyměněný už, nebo tam stále přetrvává ten nekvalitní to podloží? Myslím, že se tam určitě měnilo. Zároveň jedno z těch tréninkových hřišť byla nějaká umělka, která kvůli nějaký blbý dotaci tam prostě musela ještě několik let zůstat, ale to už jako úplně to přesně nevím, nechtěl bych asi spekulovat. Jo. Já se asi ještě dostanu, ty už si mluvil o tom Dynamu, ano. Krátce, a je pravda, že jim jako odešlo několik hráčů. Zároveň mají ještě určitou nevýhodu v tom, že vlastně kvůli tomu riotu, co nastal v Aténách, tak vlastně nesmějí přijet jejich fanoušci k vám na Letnou. Myslíš si, že myslíš si, že to může být výhoda, to je asi jednoduchá otázka, ale není ti to jako trošku líto, že vlastně ty záhřebáci se v Praze neukážou? Hezká otázka, no, jako samozřejmě je to škoda, my jsme fanoušci výjezdu a fanoušci toho, když prostě fanoušci podporujou svůj klub, ne na domácím stadioně. O to víc máme rádi, když právě na venkovním stadionu přijdou ty fanoušci popohnat svůj tým. Nicméně, co se týká Bad Blue Boys, tak já si myslím, že tyhle ty fanoušci by fakt měli mít jako zákaz nebo hodně policejní kontroly kolem sebe, protože jak fanoušci Athén, tak i toho Dynama Záhřeb jsou hodně prudký a prostě tato mentalita jejich je nebezpečná pro slušný fanoušky, hlavně pro děti nebo pro ženy, které jdou prostě na ten domácí stadion, v podstatě jdou se svým přítelem, nebo ani nevím, jakou cestou se k ním ty lístky dostanou, nebo prostě, že malej kluk hraje fotbal někde, tak prostě se přimotají k lístkům, no a pak prostě ani nevědí, že přijedou takovýhle zvířata a je to pro ně fakt nebezpečný, takže já věřím v to, že tohleto nám pomůže jít dál přes Dynamo Záhřeb a Sparta hraje první zápas venku. No. A taky bych byl velice opatrný, prostě bál bych se o zdraví, tak a to řešíme s klukama, že já zrovna v ten čtvrtek mám volno, takže mám v plánu jet, ale moc lidí se ke mně nechce přidat, protože se prostě bojí o to zdraví, nevědí, co to je. Já jsem taky nikdy nebyl v Záhřebu na fotbale v Chorvatsku, takže to známe jenom takhle z toho vypravovských příběhů, který k nám dojdou a ty příběhy fakt nejsou dobrý, takže je to takový trošku nešťastný, že ten soupeř je velice kvalitní, ale bohužel ta nebude podporován svými fanoušky tady u nás na stadionu a i to si myslím, že nám hraje poměrně dost do karet. Takže pár kožrouti se bojí jet do Záhřebu, jo. Hele, jako, já to nechci to úplně zestíčňovat, ale kolik teda myslíš, že vás tam třeba nakonec pojede? Myslíš si, že teda i tím, že prostě to není úplně jako nejbezpečnější výjezd a to ten Balkán jako nikdy není, takže ta vaše jakoby rudá návštěva bude tím ovlivněna v tom Záhřebě? Myslím si, že jo. Myslím si, že Záhřeb není o tolik blíž, než byla Kodaň. Já jsem zrovna v obou městech minulý rok byl, takže vím, že do té Kodaně se jelo 11 hodin a do Záhřebu 9 hodin, což už je fakt výlet jako na celý den. A pokud v Kodani bylo okolo 2000 fanoušků Sparty, tak já v tom Záhřebu očekávám třeba 500 jenom. Jako minimum. A ten stadion, co si pamatuju, tak taky je hodně starý. Asi si myslím, že tam nejsou moc nějaký kamerový zabezpečení a takový, takže... Maximir, myslím, že se to jmenuje. Pardon? Maximir, myslím, že se jmenuje. Ano. Obrovský s atletickou dráhou, takže i pro ty fanoušky to je prostě trošku jiný typ stadionu, než byl v té Kodani, kam to byl svátek vyrazit, takže v tom Záhřebu a neočekávám, že by byla větší návštěva, i když by to bylo moc fajn, protože si myslím, že i díky fanouškům jsme si přivezli z Kodaně tu remízu. Takže... Ale a co teda čekáš za výsledek v tom Záhřebu? Co myslíš, že si přivezete do Prahy?
Já bych očekával hodně podobný dvojutkání, jako bylo s Kodaní, takže jak jsem říkal už s tou Kodaní, takže prostě remíza a s tím, že v Praze už by to asi nešlo do prodloužení a tam bychom mohli přejít už v základní hrací době. Záleží na tom výsledku, který přivezeme, takže já čekám míň gólů venku a naopak jako parádu pak doma na Letný, kde bych třeba čekal, že můžeme 3-1, 2-0, o 2 góly, že bychom mohli prostě postoupit. Uvidíme, v jaký té situaci bude to Dynamo Záhřeb. To nebude tam jako fakt příjemná atmosféra. Poslabili a hlavně to jsou prostě horký hlavy, takže tam pokazí na začátku někdo přihrávku a prostě tam se to někdo sesype a už se nesebere, takže spíš dostanete na začátku dvoje pěkný jesle, povedou se jim 2 akce, naložej vám, 3-4 fíky, kamaráde, a tady v Praze už to bude jenom taková formalitka, jako. Ale takže... Říkáš výhru Záhřebu, jo, doma. Ale určitě a klidně si i vsadím, myslím si, že by tam mohl být jakoby relativně pěkný kurz, což na tom vašem dvojzápase byl ve obou těch kolech, i když jsem jak na tom prvním teda vytek, protože jsem věřil Kodani, tak čekám, že Záhřeb vás doma sekne. Myslím si, že to je o dost ještě techničtější tým, než je třeba Kodaň. Takové jako hernější, fotbalovější, možná jakoby jsou trošku línější dozadu, ale je to velice vyspělý mančaft, který prostě za sebou má spoustu zkušeností v Evropě. I přesto, že oslabil, samozřejmě faktor je to, že prostě odvolali toho trenéra po asi jako, já nevím, jestli tam přijel v květnu nebo v červnu nebo kdy, takže kdo ví, co to s nima udělá, ale myslím si, že jsou schopní tu vaší obranu jako solidně pokořit. Předpokládám, že bude hrát Wiesner a to si tam povodějí chlapce. No, zrovna ten Wiesner by na ten jejich styl mohl být poměrně dobrý, taky techničtější hráč a musím říct, že jako ta Kodaň byla takticky nesmírně vyspělá a to právě to Dynamo Záhřeb rozhodně nebude. Tam prostě čekám velký výkyvy, prostě, že 2 hráči se ukážou perfektně, další 3 úplně propadnou, jako prostě ta mentalita je taková, no. Takže já rozhodně považuji Kodaň za silnějšího soupeře a bylo to právě i hnedka při tom prvním gólu na Spartě, jo, že to bylo prostě absolutně jako dánský styl, prostě jako takticky dokonalý, takže to já od Chorvatů nečekám. Takže ty nepočítáš s ničím než přes postup přes Luhansk do skupiny Evropské ligy. Hele, já je nechci podceňovat, nechci tvrdit, že to bude jednoduchý, ale myslím si, že i prostě kvůli tomu, že jsme přešli přes jakoby, dejme tomu, silnější tým z jejich ligy a kvůli té strašně složitý situaci, kterou mají, který jim je jako líto, ale prostě to jsou karty, s kterými hrajou oni, tak čekám postup a troufnu si i říct, že nepostup by byl by se dal označit za neúspěch. Já si myslím, že v našem případě je to 60-40 až 70-30 jako v náš prospěch a ve vašem případě si myslím, že naopak mírnej favorit teda 55-45 je to Dynamo, takže já se těším na to krásné losování, až my budeme losovat Evropskou ligu a budeme tam mít Liverpooly a podobný a vy budete čekat na ten Ekoli, přestože jste měli lepší výchozí pozici. Ale samozřejmě realita mě může vyvízt z omylu. Tak já myslím, že jsme poměrně důkladně probrali evropský poháry a v příštím zápase jedete do Jablonce. Sparta vám ukázala, jak se hraje v Jablonci, kde jsme se hráli krásný zápas. Už je to druhý zápas tuhletu sezónu, kdy Sparta hrála před vámi ve Zlíně a nyní jedete do Jablonce, tak já to považuji pro vás za trošku výhodu, že Sparta prostě ten zápas odehraje před vámi, ty teďka díky tomuhle podcastu prostě Spartu sleduješ, víš, co tě v tom Jablonci čeká a teďka čekáš nějakou vyšší výhru, nebo přivedete radši ještě Adedirana z Budějovic, abyste dali v zápase víc jak 1 gól, protože poslední 3 zápasy 3 góly. Čekáš, že v Jablonci se to zlomí? Hele,
pár faktorů. Jabka, nový trávník, sám mi když tak pak řekni, jako já myslím, že vypadá super, což pro Slávě je výhoda. Jablonec je takový ten klasický sever, kde prostě nejhorší je hrát jako mezi prosincem až prostě půlkou března, kdy jako je to tam rozmáčený a což je vždycky výhoda prostě pro ten netechnický tým. Zároveň prostě jakkoliv jako, že se snažili trochu posilovat, tak si prostě myslím, že ten manšaft je jako slabý, špatný, že je vidět, že Míra Pelta odpočítává v podstatě dny, než půjde za Katr a že prostě musel snížit budget a snížit tím pádem i kvalitu toho týmu. Teď navíc, jestli se nepletu, tak vyhodili Považance. Ano. Což jako mně přijde jako dost zvláštní jako vůči hráči, který prostě tam opravdu mnoho let jako odváděl kvalitní výkony, no tak když už tak jako se s ním nějak dohodnu po konci sezóny, kurva ne. A nebudu ho vyhazovat ve třetím kole, jako to mi přijde nechutný a myslím si, že nevím, jestli třeba je možný, že měl třeba nějaký fakt špatný vztahy v kabině a že to je kokot, já ho osobně neznám, ale jestli to tak není, jestli to není úplně kokot, který ho všichni nesnášeli, tak jim to jako neudělá dobře podle mě tomu týmu, jo? Že tam určitě měl nějaký kamarády a ty si taky musí trošku jako klepat na čelo. Možná jim to pomůže v tom, že jiní hráči se třeba budou bát jako o svoje místo, ale neřekl bych a vlastně, jestli se nemýlím, tak Jabka mají 4 body, jsou vlastně v té spodní sestupové skupině a řekl bych, že tam budou i dál, takže já čekám, že taky v závislosti hodně na tom, jaký výsledek uhrajeme doma s tím Luhanskem, že tam zase pojedeme s hodně prostřídanou sestavou. Jo, my jsme teďka měli asi 7 nebo 8 změn dokonce. Myslím si, že uděláme skoro to samý. Jo, takže přece jenom ta druhá sestava není tak silná jako ta první, to je logický, to jako každý tým to takhle má. Takže kdybych si měl tipnout, určitě si myslím, že vyhrajem, o tom jako fakt nepochybuju, ale zároveň si nemyslím, že bychom tam nasázeli Bůra jako Rudý, no. Ale o výhru se jako fakt neobávám. No a plánuješ vyrazit do Jablonce, podívat se na ten krásný pažit a nebo... Hele, docela nad tím přemýšlím. Dlouho jsem nebyl v Jablonci, jako na výjezdu, mnoho let a jako záleží, jak mi dopadne ještě víkend, jo, protože prostě měl jsem tam nějaký plány, které teďka spadly a možná budu mít možnost někam jet a když bych byl jakože v Praze celý víkend, tak si myslím, že do Jablek jedu. A plánuje se nějaký velký výjezd do Jablonce, protože ze Sparty tam se to říkalo invaze na sever a spousta lidí vyrazilo, bylo hezký počasí, takže plánujete i něco vy ve větším počtu vyrazit do Jablonce, nebo zatím se soustředíte na tu Evropskou ligu? Hele, určitě pojedeme ve velkém počtu, my jezdíme všude ve velkém počtu, na mnoho stadionech vytváří naši fans domácí prostředí. Řekl bych, že Jablonec jako rozhodně nebude výjimkou. Jestli se nemýlím, tak někdo z Jablonce už avizoval, že nám vlastně poskytnou asi stejně jako vám, jako celou tu jednu tribunu, což je fajn a já doufám, že ji vyprodáme a rozhodně ty Jablonečáky tam jako překřičíme a budeme tam zase jako doma, takže doufám v to a budu i rád se na tom budu podílet i vlastníma hlasivkama. Jako ty kluci z té Jablonce, oni tam stojí jako v 60 lidech a křiče, jo. To je takový jako docela jako... Mají ty řechtačky debilní, že jo, Jablonečáci. Smutný pohled a pán s trumpetkou tam sedí a to je v podstatě jako jediná podpora těch domácích fans v Jablonci. Nicméně fanoušků tam je docela dost, nebo aspoň proti Spartě bylo, měli šály, měli drezy, což dřív v Jablonci nebylo, tam prostě chodili v teplákovce jako na fotbal, jo. Takže se to maličko pohnu. Moc jako nefanděj, no, jako... Hele, možná ještě teda, když jsme u té ligy, tak ještě krátce pojďme k vašemu domácímu zápasu s Karvinou. Vyhrajete teďka, jestli se nemýlím, to bude asi neděle, že jo? Ano, neděle vyhrajete čtvrteční poháry, naštěstí, ne žádný úterky a středy. Žádná znělka Champions League nebude, to jste si neužili, naštěstí. Já jako... Hele, je to zase jako
když jsme se bavili spolu třeba i o jiných zápasech, jako doma proti Karviní, to je prostě tak tutová jednička, že já si nedovedu představit, co by vás vodí mohlo obrat. Taky čekám, že budete mít hodně prostřídanou sestavu, ale stejně si myslím, že prostě jednoznačně doma urvete vítězství. Ale možná bych se tě zeptal na jednu věc, protože si myslím, že prostě ten rozdíl i vaší druhé sestavy oproti Ačkové sestavě Karviní bude stejně veliký a navíc budete doma, asi plný stadion. Tak by mě jenom zajímalo, jestli jsou nějaký hráči, který nehrajou úplně u vás základ, který bys rád v tu neděli viděl. Jo, hezká otázka. Taky nepředpokládám, že by Sparta ztratila v domácím zápase s Karvinou. Ta Karviná v podstatě vstoupila dobře do ligy v prvním kole, vyhrála a od té doby tam jsou jenom prohry a jedna remíza. A ten tým v podstatě, který jede přes celou zemi ještě na Letnou, tak si myslím, že je natolik oslabený, že já si myslím, že tam bude zase debakl gólovej a že si tak trošku doufám po tom čtvrtku, kdy přivezeme nadějný výsledek do odvety ze Záhřebu, tak prostě budeme hrát pro fanoušky a prostě doma potvrdíme tu výhru. No ale co se týká té sestavy, já bych docela rád viděl třeba Goméze, kterýho bych dal dozadu, protože technicky vypadá velice dobře, jenom prostě potřebuje čas na sehrání s týmem a klidně bych ho tam dal prostě na místo Mejdra, kdyby jako měl hrát Mejdr, tak fakt radši, jak tam hraje někdo jako přes nohu, nebo já nevím, prostě jak tam hlavně jenom není Mejdr, no. Takže toho Goméze bych moc rád viděl. Pak bych, co se týká zálohy, tak určitě vím, že jakoby bych nechci vidět Minčeva, nechci vidět Pavelku a jinak si myslím, že by mohl dostat šanci Kuba Pešek, že by to mohl být takový zápas pro ně, aby se zase chytnul a upozornil trošku na sebe. A v útoku bych viděl rád, aby si odpočinul Honza Kuchta, aby prostě zvládnul zápasy se Záhřebem gólově. Má 3 góly už v podstatě, takže poměrně solidní vstup do ligy. Na začátku jsme se taky bavili, že tam bylo trápení v tom startu, ale myslím si, že to je za ním a prostě to schodil ze sebe oproti Jurečkovi nebo vašim útočníkům a prostě může být jakž takž v pohodě. Neříkám, že je v zářivý formě, ale je v pohodě. Takže já bych byl rád, kdyby prostě do útoku naskočil Ola Tunži se Sejkem a oni naopak si připsali první góly ve Fortunalize ten rok. Jinak nevím, co je bohužel s Adamem Karabcem, takže možná tam bude... Nemyslíš si, že mu jako možná trošku už jako odzvonilo nebo odzvonuje ve Spartě, že prostě, že by potřeboval možná jít jako jinam, protože hele, já vím, že vy, Rudý, o něm mluvíte prostě roky. Vlastně už když se objevil Hložan, tak jste všichni říkali, že máte ještě větší talent, jako, a tím je Karabec a on to jako přímě nikdy to nepotvrdil, jako v tom chlapském fotbale na hřišti. Měl pár momentů, ale prostě konzistence je nic moc. Ale možná nedostal to je ještě šancí, ale... prostě fotbalový dítě. Jo. A myslíš, že, jako že je čas jako na něj... Myslíš, že je čas jako pro Spartu čekat prostě na něj, než se probere, nebo třeba z jeho pohledu lepší, kdyby prostě šel někam jinam a hrál prostě základ furt a vypracoval se. Jo, ale těžko říct, jestli pro ně bude lepší trvalý přestup nebo jenom rozehrání někde, že já si myslím, že on bude poměrně náročný na spoluhráče, že kolem sebe chce mít jako šikovný lidi, že to není takovej ten jako dříč. Teďka jsme poslali do Jablonce právě jednoho dříče, tak nevzpomeneš si na jméno, na kraj obrany. Teď mi to... Z Jablonce Jo, teďka z Jablonec na kraj obrany a tím, jak nehrál proti nám, tak... Polidar? Jo, přesně, Polidar, děkuju moc. Tak přesně, hele, Polidar kolem sebe nepotřebuje mít hvězdy, který umí hrát fotbal, protože ten to odmaká, ale Adam Karabec není takovej dříč a on potřebuje, aby ty ostatní chodili do těch skluzů, aby tam bojovali. Takže já bych asi teďka preferoval prostě trvalej přestup, protože těch šancí měl poměrně už dost ve své kariéře ve Spartě a prostě on nevyrostl ještě do dospělého fotbalu. A já se bojím, že jako jemu to bude trvat prostě fakt dlouho, že prostě na ten dětský styl on bude mít třeba, nevím, do 25, 26 a tam Sparta nemůže čekat, no. No, jasně, no.
Ale tak já myslím, že jsme to probrali docela dobře, tak asi nám už zbývá jenom rubrika anketka. Kopyto kola, tak co? Tak můžu začít? Začni, povídej. Ale já jsem si vybral od vás dva kopytníky. A jo, ty vole, to nevím, jestli se můžu. Budu teďka jakoby si v hlavě tím, jak o tom budu trošku mluvit, tak si to nějak uspořádám a vyberu jednoho. Tak za mě jedním je Chytil, protože ten jeho pohyb po hřišti je přesně to, proč jsem rád, že nepřišel do Sparty, protože prostě takovýhle pohyb od útočníka a la Libor Došek, prostě přerostlej, nehezky se na to kouká, jak se hrbí a tohleto, takže z tohohle důvodu si myslím, že on by se měl stát tím kopytem kola, protože tam měl i další šance, ale hlavně on vám v tom útoku vůbec nepomohl. On prostě jako podržel balón, OK, ale jako útočník je přeci o to, aby to zatáhl někam do vápna k vápnu a pokračovala hra útočná. On se tam serve, tahá se, drží se, nevypadá to vůbec hezky a pak to ve finále jenom hodí prostě zpátky na středního záložníka. Takže ten se mi jakoby hodně začíná nelíbit, i přesto, že je Čech a mladý hráč a tohleto, ale v podstatě jsem rád, že nešel do Sparty z tohohle, že by mě nebavilo se na něj koukat. A ten druhý je Kuba Hromada, který v podstatě odehrál zápas a la Pavelka a prostě to je hráč, který jako nemá co dát. Prostě on si odehraje to svoje. Myslím si, že Pavelka tam neudělal žádný extra fatál, nebo že by něco pokazil, ale jenom to, že ty z této pozice v podstatě se neženeš dopředu a využíváš každého kontaktu k tomu, aby si spadnul na hřiště a přisimuloval faul, tak prostě tam se Sparta už jako posunula, že ten Pavelka právě tohleto nepřestal dělat, takže nemá v sestavě si myslím moc co dělat a je mu trošku podobný právě od vás Hromada Kuba. Okay. Takže já tohleto kolo vyberu kopyto kola Mojmíra Chytila, protože nevím, jestli měl nějaký dotek střelu na bránu nebo něco, ale prostě je z formy a není hezký pohled na něj teďka. Ty vole, ty jsi neviděl ten gól, co dal tou patičkou, vole, v Budějovicích, ten nádherný, a jak se tam ještě přidal na druhý. Hele, jasně, tak jako seš rád, že nešel do Sparty, já doufám, že budeš hodně rád v derby, vole, až proti vám udělá 2 body, krásný, 1 Ačko, 1 fík a to budeš obzvlášť rád, jako je pravda, že má takovej, že se trošku hrbí, má takovej supý krk, to já osobně zrovna nemůžu hanit. Ale já si myslím, že hrál jako dobře, připravil jediný gól a spíš mu chyběl servis. Jako on si myslím, že bude excelovat v tom, když dostane dobrý balon do nohy a bude před sebou mít toho posledního jakoby obránce, který mu může udělat kličku, protože na tohle je dost dobrý a my jsme ho trošku blbě využívali. No. Každopádně já mám výběr kopyta kola jako tentokrát strašně jednoduchý a s velkou radostí můžu říct, že je to Láďa IQ39 Krejčí, který vás nejdřív pohřbil v zápase s Kodaní, kde jako kapitán zazděl penaltu. To nám všem udělalo ohromnou radost a ještě větší ty jeho slzičky, co mu kanuly z očí. Musím říct, že na to, jaké je to vlastně takový hajzl na hřiště, jak hnusně se chová, bez respektu absolutně k hráčům a jak je sprostej, tak se mi jakoby hodně líbí ho vidět brečet a ta Ruda tam mě moc potěšila. Myslím, že určitě byla, i když byla dost, jakoby, ten kontakt byl dost jakoby soft, ale myslím si, že už ve své kariéře v lize uniknul několika červeným kartám, který měl dostat možná spíš než tohle, takže za mě jednoznačně Láďa Uplakánek Krejčí. Tak super, tak dnešní derby podcast je u konce. Věřím, že jsme si hezky pokecali, že to bude zajímavý a jsem zvědavý, jak nám vyjdou naše tipy, jestli už teďka ve čtvrtek se ukáže to, jak jsme odhadovali, že se budou vyvíjet zápasy jak proti Zory Luhansk, tak proti Dynamu Záhřeb a následně bude zápas pro vás v Jablonci. Za mě pro vás to bude těžší zápas, než jsme tam hráli my a my doma sfoukneme Karvinou, takže budu se těšit a budu si moc přát, aby příští derby podcast byl v tvé režii
a Sparta opět byla na prvním místě a ty si to mohl odkomentovat. Tak jo, Jendo, díky moc za účast a děkujeme všem divákům za to, že nás dneska, nebo za to, že nás sledovali. Další Derby podcast vyjde plus minus zhruba za týden, to znamená po odehraném ligovém kole. A my se na vás budeme těšit a já doufám, že ho opět bude uvádět tady kolega z levého a rudého břehu Vltavy. Mějte se fajn. Čau. Mějte se fajn. Čau. Čau.